Předávám vám bojovou zástavu jako symbol cti a slávy vašeho útvaru s tradičním husitským heslem Pravda vítězí. Přejímám tuto bojovou zástavu a slibuji, že ji nikdy neposkvrníme a poneseme ji v boji s fašistickými okupanty až do konečného vítězství. Přísaháme, že svých vojsk neopustíme, ale i životy své ochotně dáme na ochranu vlasti a za její svobodu. Přísaháme, že budeme druh druha milovati, k sobě věrně státi, v nebezpečí se neopouštěti, ale až dokonce se brániti tak, jaká je možná čest a vědomí povinností občanských. Tak přísaháme! Tak přísaháme! Провожаем мы вас на фронт, как родных братьев и сестер. Верим, что вместе с Красной Армией вы уничтожите немецких захватчиков. Vojáci prvního československého praporu. S heslem smrt německým okupantům po boku hrdinské rudé armády půjdeme v boj. Uděláme všechno, abychom si zasloužili život ve svobodné Československé republice. Hurá!